vždycky řeším tak, že vlastně ta žena se naladí na tu dušičku a požádá ji o odpuštění, aby tam došlo k nějakému vyrovnání. Takže to je taková ta první věc. A ty samovolné potraty, já prostě jsem došla k přesvědčení, myslím si prostě, že to tak je, možná, že ne, možná, že nám to Karol vyvrátí. Ale když vezmu třeba, že jsou holky fakt peťačky, který o zdraví stravě vůbec nic neví, ono jim je 17, ten organismus není vyzrálej, oni chlastají, kouří a to dítě prostě donosí. A to dítě je normální a je zdravý. A pak jsou ženský, který to mají vymodlený, všechno dodržujou, první 3 měsíce skoro leží, jí jenom to nejzdravější v biokvalitě a pak se jednoho dne zvednou a jdou na záchod a potratí. A já prostě mám pocit, že to opravdu tady v tom okamžiku určuje ta duše. Že to není věc té matky nebo té ženy, ale že to je prostě věc té duše, která už ví sama, jestli tady bude 2 dny v tom ženském těle, nebo 2 měsíce, nebo 6 měsíců, nebo jestli projde porodem a bude žít. Myslím si, opravdu nemůžu to říct, ale z těch zkušeností, které tak jako jsem dělala za těch 15 let s těma lidma, já mám pocit, že to je věc té duše a samozřejmě vždycky je tam dobrý se jakoby pomodlit i za tu ženu, i za tu duši, ale já si nemyslím, že by to byla na prvním místě jakoby chyba nebo nějaká těžká karma ty ženský. Já mám pocit, že jsou nějak domluvený s tou duší. A když jde o to přerušení těhotenství, že třeba jako by to dítě mělo být jako nemocný, nebo takhle. A teď teda dojde k tutomu. Já si myslím zase, že to je o té domluvě, že ty energie prostě jsou takhle naladěny. Já tam nevidím jakoby ten problém třeba, že bych chtěla té ženě vykládat, že nemá chodit na potrat. Mně by to jako nenapadlo. Já vždycky říkám, nalaďte se na sebe, co je pro vás tenhle ten okamžik nejpřirozenější. Jo, protože myslím si, že nutit nějakou ženu k tomu, aby porodila nemocný, postižený dítě, z mýho pohledu je to absurdní, abych to prostě neudělala. Jak to vnímáš? Asi taky takhle, protože když si třeba sama netroufá, tak potom pro to dítě by to bylo dost obtížné taky, ale zároveň, když by ty potraty byly velice jako je to běžný lehkomyslný přístup, tak je dobrý si uvědomit, že ta dušička to taky nemá snadný, že ta hledá ty rodiče někdy velice pracně, aby to odpovídalo době, do které se potřebuje zrodit, dědičným sklonům, který zapadnou do její karmy. A je to někdy celý dlouhý pracný období, kdy ta dušička hledá ty rodiče i vzhledem k tomu, aby to datum početí bylo tak, aby mohla se narodit do vhodného horoskopu, do astrologických těch aspektů. Takže pro ní, když, pro tu dušičku, když najednou je svědkem toho, jak to ty dušičky je rozkouskovávaný, tak to znamená, že se musí odpoutat a celý ten proces toho hledání rodičů začíná znova. A to pro ní je velice, může být velice těžký, ale zároveň tak jako dneska katolíci, obzvlášť polský, jsou úplně zaťatý a proti, tak to je opačný extrém, že jak říkala Maruška vždycky, je to na té dohodě, pokud ta maminka opravdu se chce s tou dušičkou dohodnout. A třeba ta dušička to pochopí, že ty rodiče už nemají tu možnost, nebo že z nějakého důvodu to nejde, tak to je pak něco jiného. Třeba nebudu Zákopčaníka jmenovat, ale oni mají 3 děti a ještě k ním chce Johanka. A vždycky vysvětlují, že nemůžou, že mají malý byt, že to nezvládnou. A Johanka řekne, tak já ještě počkám. A oni přesvědčujou a jde k jiným rodičům a ona chce k ním. Ale to už je teda asi 2 roky stará informace, třeba už je Johanka nikdy narozená. Takže já vám moc děkuju, že jste přišli. Doufám, že jste se dozvěděli něco
užitečného, že vám to k něčemu bylo. A hlavně děkuju Karletovi, že si přijel, předu, že to máš daleka. A ty penízky, co jsme vybrali, tak ty jsou přesně pro ty lidičky, o kterých se Karel stará. A myslím si, že je to důležité, tak mu to pomáhá. Takže děkuju.